Tak. Ahoj, ahoj, takže dneska začínáme ve fit stylu, mám s sebou tady spoustu kolegů, pojďte na to. Be the best ever be.
pěn. Potřebuje, jestli potřebujete. Peso běží, běží. Nebra. Oh!
Tam to je skvěle. Tak. Co dalšího? Tak pojďte! Na černý! První se půjdu. Je tam dva. Hop. Příští pojď. Maria, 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 Maria,
No. Ježí, stále vysíláme. Já vás tady míchám do fitku. Tak.
No. 20 minut za sebou. Pak 23. Já mám pocit, že mám hodinu za sebou. Jdeme dál. Tady to je ten, novinka stará. Jsem neskákal. Thank you.
nechce rozhýbat. A tam hlad pod sebou. Tak. Tak. Už nemůžu. No. Teď vydechávací ruško, ruško, no. Kamerou sám, to flákám, tady se to nedá, mám to plný zuby. Tak, no. Hele, skoro půlka. Thank you.
přesala. Víte, no? Takže ještě jedno. Tak, to vás tady jste v půjce, jo? Tak, mám tam jednu. Jednu, kterou jsme dali kdysi dávno. Asi tak před rokem tady. Od té doby si stačí to natrénovat a jdeme to. Taky zkuste se mnou, jo? A jste minutu. Bring it in, I'm in the cold.
Jste skvělý. Vy taky, já vám děkuju. Já to jdu nějak přežít. A vy si užijte zbytek dne. Čau.